na krv. Ale v Praze utíkáš, tady se nebojíš, jo? Čekají, co? Budete ho vít, nebo máme bojící? Čekají, aby to rozpustili. Takže jak má to zvedení? Chci být zakrytý, jo? Že chci být zakrytý, já to myslím. Nikdy je to sám. Seš, jo? Jakou mám práci? Jakou máš tady práci? Proč se tady vy? Taky tady můžete být přece, ne? Tak. Dobrý, takže ho nebrante teda. My máme akci, protože tady to jsme. A porvat se neumíte, co? Vy sračky, jo. Když je tvoje pápa, ale... Určitě je vítám vás jménem svým i jménem Dělnické strany sociální spravedlnosti na shromáždění proti násilí, rasismu a zvýhodňování nepřizpůsobivých občanů. Je mojí milou povinností zde přivítat delegaci ze Slovenska, našich kamarádů, našich přátel, delegaci Lidové strany Naše Slovensko, vedenou jejím předsedou, poslancem Národní rady Slovenské republiky a kandidátem na slovenského prezidenta, pana Mariana Kotlebu. Máte problém, vidíme ho. To píše. Vykažte za to zápěra se. Desetkrát jsme tě poprosil, jak ti vymažeš. Policajti na streche. A keby tu bol nejaký teroristický nejaké stretnutie, alebo keby to mali prísť, ja neviem, členské štáty na to, že to treba strážiť. Ja si dovolím tvrdiť, že dnes je asi jedno z nejbezpečnejších miest České Thank you.
vás ostatní. S náma zametáte. Ty vole! To je nám jedno. Důležité je, že my jsme tady a komu se to nelíbí, nemusí tady s námi být. Takže díky za podporu. Se jim postavit a